online projektu, který společně vytvoříme a na který nás budete mít trošku času v semináři ho vypracovat. Chtěli bychom pro vás, abyste nám vypracovali projekt dle vlastního uvážení na váš výrobek, servis, cokoliv, co máte v hlavě, co byste rádi zrealizovali. A to bude A až do Z. Tady máte zadání, je tam libreto, předmět a účel projektu a hrubá osnova. Chci se buď držet můžete, nebo nemusíte, je to doporučený. Rozsah toho projektu by měl být 5 stránek minimálně, 20 stránek maximálně. Termín rozdání je trochu striktní, ale my máme zkušenosti, že kdyby se nám to prodloužili, tak nám to nikdo z vás neodezná. Takže 27.9. bychom rádi měli od vás odezdaný projekt. My pak budeme mít už jenom zase týden, aby jsme vám dali ohodnocení na projektu. Takže taky jsme se zrušili. Takže říkám, cokoliv byste chtěli zrealizovat, půjde to na papír, sedlište, dostanete od nás potom feedback. Do počítače ještě teda. No, to by prosím vás. Můžete rukou na papír a naskenovat. Naskenovat, tak, bude taky šoučit. Více na někde jste měli využít informace, znalosti, dovednosti, které se na semináři učíte a použijte při psaní toho projektu. Vy nám to nahrajete na Moodle, ten váš elaborát, a my vám to ohodnotíme a dáme vám feedback na to, že se tam můžete sáhnout. Kde to je? Já myslím, že... Jaké ceny budou? Prosím vás, my jsme řekli, že jako berte toto jako splnění studijních povinností. Jo? Nechci vás vidět na tu 3000 korun tedy, ale to bylo míněno tím splněním těch studijních povinností, ale doufejme, že to nebude zase takový problém. Já jsem vlastně čas mé celé přednášky všechno pryč, takže já to budu se snažit velmi zkrátit, to, co jsem chtěl říkat, abychom mohli ten oběd zažívat a trošku místo toho budu povídat jenom některé ty části, zbytek já do toho hudlu a takové ty tematické části, pokud o tom budete mít zájem, přečíst tam. Je jasné, že prostě tady je Česká republika podobně jako mnoho zemí se potýká s problémy toho, vlivňování venkova, problémy zaměstnanosti na venkově, to nakonec vidíme prostě, když se díváme strukturálně na regiony, zaměstnanost v Praze je 98% nebo teda nezaměstnanost 2-3%, zatímco v různých těch regionech se dostáváme 10-15%. Ovšem, když se na tohle to podíváme, tak zajímavé je, že třeba největší nezaměstnanost, jedna z největších je na tom Mostecku, kde pořád se opere s tím, že teda když ty doly zavřeme, tak tam je ještě větší nezaměstnanost. Otázka je, jestli to náhodou není obrázek, že jestli tam ta nezaměstnanost není, protože tam ty doly škodějí a díky tomu jsou tam naprosto nemocné poměry, díky tomu tam je ta nezaměstnanost. A to teďka není účelem toho, co tady říkám. Tady jsem našel takové dvě docela zajímavé tabulky, které ukazují jako různé problémy obcí v závislosti na velikosti těch obcí. Nebo jsou malé obce, nebo jsou velké obce. A ukazuje se, že prostě některé ty problémy jsou prakticky stejné pro všechny velikosti obcí, zatímco jiné problémy jsou naprosto rozličné. Velké obce nemají problémy se snižováním počtu obyvatel, zatímco externí problém je to pro ty nejmenší obce do městě obyvatel. Naopak u těch malých obcí není problém většinou sehnat prostě pozemek, aby tam byli další lidi. U těch velkých obcí je to problém. Pak jsou tady problémy, což tady asi někteří z vás byli daleko líp po těch pozemkových úpravách. Technická infrastruktura jako budou největší problém je spíš u těch středních obcí. Budete mít tenkrát, jiný problém je vlastně závislosti problémů se stejnými záležitostmi závislosti na vlastně dopravní obslužnosti.
opravdu ty výzkumy ukazují, že u obcí, které mají špatnou dopravní obslužnost, tak těch plazových příležitostí jako je daleko větší nedostatek než u obcí menší a podobně, což je vlastně jasný důsledek, je to snižování toho počtu obyvatel, když tam není co dělat, tak by tam byl. Tadyhle máme některé věci pro takové potenciály, které můžeme najít na tom venkově, na to podnikání. Opět tady je mi jasné, že tady různí účastníci budou mít daleko víc, jak si nápadu a to. Jednou jsou třeba prostorové možnosti. Na tom venkově jsou vlastně velké budovy nevyužité, to vidíte. Tady poznamenal teda, že není to úplně to Trudnosko, ale Semilsko teďka jsem tam viděl takový velice zajímavý fenomén využívání prostoru na skladování raků aut. Prostě zahrada, kde je prostě 200 raků aut, jako, tak tam je zřejmě nějaký problém. To, co ale určitě prostě na tom venkově existuje, že ty lidi ještě umí jako pracovat. Ty lidi jsou zvyklí, že pracují prostě od rána a ty lidi prostě jsou zvyklí, že pracují rukama a že pracují prostě za každým počasí. A to prostě opravdu tohleto je potřeba využít, protože to mnoho těch lidí prostě z měst opravdu jako prší, no tak to beru auto, nevím, městskou dopravu a takhle, no tak u toho počítače v té kanceláři je to fajn. Ale další věci, které studie ukazují, taky, že vlastně na tom venkově ty lidi na to podnikání mají čas. Ty lidi ve městě jako chodí za těma zábavama a podobně, ale na venkově dost často prostě lidi vlastně stejně jsou vázaní, jak si své nemovitosti, mají tam zvířectvo, mají tam nějakou tu zájem a podobně. Takže prakticky ani nejde na dovolenou. A znamená to ale prostě opravdu, že tohleto podnikání jde využít. To, co je problém vlastně na venkově zajisté, je prostě demokratická struktura. A tohleto tady mám takové příklady, které jsem jako byl třeba tu podkarpatskou vyskytil lidé osobně. A opravdu to je jako tragédie. Tam prostě celá vlastně ta mladší, vlastně mužská generace je pryč a vlastně v těch všech obcích na ty podkarpatské Rusy zůstaly jenom prostě ty staré dědové. A nebo prostě čistě ochlastové, ale fakt jako, jo. Takže prostě tam jako střízlivýho chlapa na 18 let, že jich nepotká. A podobně je to třeba v Banátu. Takže jakým způsobem se dá jako vlastně snažit zamezit odchodu mladých lidí, což je asi velice důležitý. Tady hlavně taková fotka tam, a to je obec, která se jmenuje, je to město tedy, Hora svaté Kateřiny. Hora svaté Kateřiny je obec, která má asi 480 obyvatel, nechtějí mít víc než 500, protože by se dostali na nějaké jiné daňové skupiny, poprosili, ale získat status města zpátky. A prostě jsou na místě, které vzdálené od vlastně veškeré civilizace do mostu je to myslím 25 km do Chomutova, 20 km, je to nahoře v Krušných horách, je to u hranic s Německem, jo, vlastně kde vyšky dávají jednu noc. Ale opravdu tam je prostě určité množství lidí, kteří se snaží pořád ty lidi šťouchat do toho, aby prostě ta obec fungovala. Jo, o obci Hora svaté Kateřiny jste možná slyšeli někdy, když městské zastupitelstvo přijalo usnesení, že se chtějí připojit v Praze. Jo, což bylo na to rozdílení daní. Jo, a ještě tam myslím přijali opatření, že lidi jsou zřejmě povinni chodit po chodníku jako tak, aby si nezlomili nohu. Jo, takže to bylo kolem ty chodníkové vyhlášky. Ale opravdu třeba to, co oni tam měli jako základ, je škola. Oni tam mají školu a prostě všemi prostředky se snaží tu školu udržet. A tím pádem prostě je to tam zajímavé pro rodiny s dětmi, protože tam místní škola. Mají teda to štěstí, že tam vlastně dětský domov, který jako tvoří asi čtvrtinu dětí, ale prostě je to vlastně jediná ruská škola dneska,
těch kružních horách. Povedlo se jim tam zrekonstruovat dům, kde je vlastně dům sociálních služeb, takže tam vlastně zaměstnávají další lidi v době sociálních služeb. V rámci města mají tam zbývalé soudní budovy, tomu. Ale přitom tohle to je obec, která má obrovskou nevýhodu v tom, že vlastně tam není nikdo, kdo tam žil před rokem 45. Tam vlastně do roku 45 bylo čistě německé obyvatelstvo, tam se vůbec nemluvilo česky. Takže prostě veškeré obyvatelstvo se vystřídalo. Ale snaží se třeba tam rozhrnout. Ubyt jako zase nějaký penzion. A opravdu vlastně tahle ta obec, opravdu tam je těžké, ale zdá se mi, že ta obec je daleko dál, než některé třeba obce, když jdu tady do Polaví, které vlastně mají kolem úrodnou půdu všechno. A ty obce vypadají docela hrozně. Takže tohleto, já to tady nebudu úplně opakovat, ale jsou tady vlastně různé možnosti, jakým způsobem se snaží opravdu ty mladí lidi, aby vlastně pokud tam budou vlastně jenom vlastně důvodci v těch obcích, a aby samozřejmě špatné jsou satelitní městečka, je potřeba se snažit získat, aby ty lidi byly patřili normálně mezi normální obyvatele. A protože vzdělání většinou těch mladých lidí je vyšší, takže většinou se to obrací a ty mladí lidi velice často mají opravdu stále jako chutí, prostě, když jsme se tam cestovali, tak jako do toho mluvit. Mají děti tam chodí do školy, takže mají zájem prostě o to, jak ta škola vypadá. Máme kolegy v práci, kteří vlastně se rozhodli, že budou bydlet v jiném městě. Dneska jeden z nich je teda už v zase ubytovatelstvu třeba obce Štěchovice a opravdu jako se tam docela silně do toho angažuje. Druhý zase prostě nějaký víc jako sportovec, takže se zasazuje prostě o rozvoj sportu v té obci. Takže je potřeba, tyhle ty lidi jsou opravdu potenciál a je potřeba je to. A to, ať už prostě jedno je tam udržet ty lidi, kteří jsou tam tak, snažit se od začátku prostě zapojit do rozhodování v té obci, aby prostě to nebylo, myslíš, že špatně ty do toho nemáš co kecat, jo, ale opravdu tam. A druhá věc je, že prostě jsou mezi mladými lidmi chuť jít bydlet daleko a chuť jít bydlet ne do satelitních měst, prostě na to taky nemají, ale nějaké jednoduché bydlení, tady teda takový hezký obrázek, a není teda z Čech, jako, to je takový extrém. Tak, tohleto si můžete přečíst evropské kapu, evropské zemědělské politice, nebudu nic říkat. Nějakým způsobem tady jsou některé spíše teda z některých učebnic cesty k slyšení. V každém případě vlastně po Vlkově musí dojít k tomu, kdy dneska vlastně to samotné zemědělství, speciálně teda zemědělství, které se provozuje u nás, to znamená velkopodnikové zemědělství s velkou mechanizací a ještě prostě testování vlastně na lidskou práci nenáročných podmínek, jako ta řepka a podobně, tak prostě tam se zaměstnanost nezvýší. To spíš prostě za 5 let ještě ty traktory tam budou jezdit, potom za 10 let potom poli budou jezdit sami a bude jeden člověk řídit ještě 4 ty traktory nebo kombajny. Tam se dá ještě předpokládat, že prostě u těch intenzivních pěstování zemědělských plodin to spíš horší ty poměry. Tam je potřeba jít po zajímavých podinách, které se najde pro ně uplatnění na trhu, anebo další prostě jiné profese. Cestovní ruch, o tom jsme už tady mluvili, ale dá se i různé jiné podnikání. Malé střední podniky, tohle to já ještě budu jednou říkat, ale tohle je bohužel prostě problém tady České republiky. Ale nejenom České republiky. V Německu myslím, že je to 80% podniků, nebo dokonce 85% podniků, jsou malé a střední podniky, to znamená do 5000 zaměstnanců. A z těchto podniků myslím, že 95% jsou rodinné podniky. Jo? Což je mimochodem, jak je například, jak se tady velké dohadování kolem toho
verifikace kamionů na dálnicích firma Kapsch. Firma Kapsch je rodinná firma, kterou vlastní vlastně asi jedna rodina, nebo dvě spojené rodiny vlastní tuto firmu. Jo, ale je to malá rodinná firma, jo, máme s nima pořád spojit, ale... A tohle to je bohužel prostě jako tradice, která byla přerušená. A kde teda říkám rovnou, že co jsem ještě teďka viděl, třeba viděl jsem sociologické studie, které se dívají na vývoj počtu obyvatel, jako ubytek a přírůstek počtu obyvatel v Evropě. A tam území, kde se předpokládá další ubytek obyvatel, je, a to hrozně kontrastuje, je prostě bývalý východní Německo. A tam dneska teda ty, prostě ty studie ukazují, že těch 40 let, co tam prostě byl ten komunismus, uškodili tolik, že se dá předpokládat, že ještě dále, stále tam ty lidi budou ubývat. No, to je například, tady jsem hora svaté Kateřiny, na druhou stranu je to Německo. Když tam jdete Kuron, je tam městečko takové, mají tam prostě ty řemesla všecko, ale stěžují si, tady mladý nikdo nechce žít vlastně. Tyhle řemesla všichni dělají starý lidi a budou mít obrovské problémy za pár let. Jo? Takže není to rozhodně prostě třeba tady z vás další s tímhle mají zkušenosti a není to jako jednoduché řešení. Tady já to už jsem mluvil, prostě zajímavé je prostě se podívat po různých, a to už vlastně bylo i to, co tady Jana říkala, prostě netradiční pěstování tradičních jablečných odrůd. Jo, vinaři dneska, opravdu vinaři fungují, ale fungují na tom, že prostě dneska mají kvalitní víno. Takže letos třeba jsme si zaslechli velký těžiště sucho, to víno bude problém. To ale křičeli jenom ty, kteří pěstují prostě víno na kvantitu. Ty, kteří prostě pěstují víno na kvalitu, tak vlastně říkají, letošní odrůda bude bezvadná, bude mít těch hrozně mín, ale budou velmi kvalitní. Ale ty víš asi víc o tom zase. Jo? Ale myslím si, že opravdu v tom vinařství dneska třeba je to opravdu příklad, kdy prostě se přechází opravdu na tu kvalitu a ty lidi začínají koupat na té kvalitě. Taky, co vidíte, prostě farmářské trhy. Zase příklad, kdy prostě opravdu je to během několika let, ale ty ceny těch produktů jsou tam výrazně vyšší než těch supermarketech. Ale lidi prostě na Praze 6 celý tu sobotu tam prostě jedno lidí a kupujou a ty farmáři, neříkám, že jsou to všechno farmáři, zase občas jsou to nějaký, který už to vodníko překupují a podobně. Takže prostě havelské trhy v Praze, to jsou čistě prostě překupníci, kteří to prodávají v velkou skladu, to vůbec ne, ale prostě na těch farmářských trzích opravdu ty produkty jsou dražší. No, tadyhle je třeba zajímavý příklad tom podnikatele, je přímo to podnikání, které se vztahuje k místu. Ale pro ty obce taky některé, a tohle to právě funguje nějak, jmenuje se to Sohosolběs, která což úplně nevím, co znamená, ale v Gaskonsku je prostě oblast, určitý region, kde se rozhodli, a je to byla ta iniciativa hospodářské komory, že vlastně tam vytvoří síť podnikatelů, ale ne podnikatelů vlastně na venkově, ale prostě programátorů, překladatelů a prostě vlastně profesí, který jako rádi žili na venkově, ale mají problém s tím, že vlastně pak jsou to vyžadovaný. A jestli se jim tam povedlo dneska natáhat prostě 250 nebo nějaký takový počet do asi 30 obcí, podnikatelů v takových různých oborech vlastně, které nesouvisí s venkovem, že tam prostě je prostředí, že se teda sejdou, že tam vlastně vznikne taková komunita a potom opravdu vlastně nepotřebují to město. Tadyhle je o tom víc. Tak ještě jsem tady chtěl říct k tomu podnikání ještě jednu věc. Teďka my se tady bavíme vždycky o
podnikání. Ale my se spíš ve ten Vekorov chceme bavit o zaměstnanosti. A často jako tím podnikáním se rozumí osoba samostatně výdělečně činná, to znamená jaksi fyzická osoba podnikající. Ale fyzická osoba podnikající je jedno, já to teďka řeknu velice zlé teda, jo, jeden z nejhorších způsobů, jak si vydělat. Jo. A to především proto, že prostě osoba samostatně výdělečně činná je zodpovědná celým svým majetkem za svoje podnikání. Jo. A to je, až krachujete, tak prostě proděláte i ty boty a ten barák. A to je docela problém. Takže pokud se prostě nějakým způsobem v té komunitě povede vytvořit různé právnické osoby, které zaměstnávají lidi, tak vlastně dosáhnete stejného výsledku toho zaměstnanosti, aniž vlastně se ty lidi vystavují takovému riziku. Jo, já zase na druhý extrém je, že teda si ty lidi založí, jak se na školu jde teda tabletu jednu korunu dneska podle těch zákonů a vlastně učí jenom tou jednou korunou. A když prostě nedělají kriminální věci, tak prostě ten svůj osobní majetek mají úplně mimo. Jo, takže o tomhle je třeba tak, já jsem tady SNOčko, není to je na to potřeba dávat pozor, nejsem právník, ale někteří myslí, že v komanditní společnosti zase ručíte celým svým majetkem, jo, ale takže například pro tyhle ty komunity velice vhodný způsob podnikání jsou družstva, jo, kde vlastně zase vy tam dáváte do toho svůj vklad, ale vlastně můžete přijít jenom o ten svůj vklad. To, co ještě já jako nepodnikatel samozřejmě jako teoretik téhle univerzity vidím, že celý podnikání u nás problém, já to řeknu takhle. Když naštívím různý země, kde vidím nejdražší auta? Nejdražší auta jsou v Moskvě. Pod nejvíc drahých aut v Moskvě vidím. Pak víc drahých aut vidím v Čechách, v Praze. Daleko méně drahých aut vidím ve Švýcarsku nebo v Norsku. Jo? Tady prostě u nás je prostě představa, že když jde podnikat, tak teda za těch, bude 5-10 let jako teda pracovat lidé, když se mu to povede, tak pak bude tamhle pojedete na tu Havaj a už teda bude jenom brát lidi nebo něco takového. Je to bohužel prostě tohleto bylo velmi podpořeno kuponovou privatizací a malou privatizací, kdy prostě nemusíte pomazat to, co někdy se jako tak říká, že bylo řečeno, že prostě chvíli zasneme a pak už to bude fungovat tady. Tak tohle to prostě vneslo do toho podnikání tyhle ty podle mě teda hrozně škodlivý trendy, který a je to tady, on vám o tom, že říkal asi pan Slavko, tady v Krumlově za komunistů tady byly prostě ty baráky, byly nějaké obecní města nebo něco takového a v podstatě centrum města obývala romská populace. V roce 90 se jaksi ty baráky zprivatizovaly, částečně vrátily, částečně prostě v nějaké privatizaci. Lidi normální, kteří bydleli tam na sídlištích, se přestěhovali do těch baráků, které zesituovaly, romská populace se odsíval ven a lidi tady těch baráka začali podnikat, začali dělat ubytování a podobně. Protože to tady na tohleto velice dobrý region, tak za chvíli viděli nějaké peníze, postavili si domy tadyhle někde za Krumlovem podle svých představ. Ty své původní domy tady prostě pronajali někomu, kdo k tomu nemá vztah. A takže tohle dnešní prostě těch zařízení, že tady pronajata původními majiteli a je tady dost často prostě trend k tomu Disneylandu a rozhodně prostě to má daleko k tomu udržitelnému podnikání, které bychom si představili a které vidíme prostě z těch tradičních německých městech a podobně. Mám tady něco k těm družstvům a které máme k tomu sociálnímu podnikání asi víc. Tam je hezké, že přímo v novém občanském zákoníku máme, že sociální družstvo může být podnikající v oblasti
to ale když tam já rozumě, takže to mě samozřejmě překvapilo. Ústavy, tak tohle je právník. Mám tady pár takových příkladů na to podnikání. A to možná mě právě prostě do té diskuze další a spíš, jak jsme se tohle šíří dál. Naše děti a já teda občas taky Jana běhají orientační běh. Orientační běh, závody, větší závody, je se 7000 závodníků, které budou prostě nějak postupně a prostě na jednom místě, na jedné dráhy dvojce, se sejdou, ten den běhají a pak uvědou, ty orientáci jsou tak, že není tam ani ta loka potřeba uklízet, teda jo, to je jiná věc, ale prostě co, jak když, a ty závody organizují vždycky prostě jeden ten oddíl. Co je největší problém, je na ty závody sehnat catering. Prostě sehnat, jestliže tam není kdo prodává oblečení, tak prostě těm organizátorům vždycky prostě dá nějaký, buď to prostě je to oblečení, nebo prostě nějaký sportovní vybavení, tak dá jako za to, že tam může prostě to prodávat. Jestliže tam chcete dostat občerstvení, tak ještě má, aby jim člověk jako platil. Přitom prostě tam je tisíc lidí, kteří si prostě to pivo nebo tu limonádu a prostě nějaký to jídlo a ještě by rádi třeba, aby to jídlo nebylo jenom opečená kobása, tak si to koupí jenom 500 z nich. Takže to je třeba prostě, já to nechápu, jo, ale prostě takhle způsobem to funguje. A pak stojíme, kdy jsou, a přitom oni prodávají kafe. Klasická cena, prostě kafe, těch kriterií bude nějakých 15 korun. Tady jsou dva takový mladí, já nevím, jestli jsou to manželé, nebo prostě ten jedno, a oni si založili takové firmu kafeterie, přijedeme za váma, mají auto příběz, tam nejlevnější kafe stojí 35 korun, ale je to prostě slušně udělaný kafe, jo. Jezdí opravdu každý víkend na ty závody a zjevně prostě je to prostě podnikání, který funguje a opravdu jako ty lidi tam jdou na to kvalitnější kafe, tam jim stojí filta, jo. Takže prostě jsou určitě velký meze v tom trhu, tady jsem říkal. Přijedu do Španělska, přijedu do Chorvatska, začne pršet. Tu ráno po těch ulicích chodí lidi, kteří prodávají deštníky. Tadyhle ráno šla rána, která vlastně se snažila deštník nějaký sehnat, jo? Tu ráno prodávají to. Jedeme na kolech. Někde máte oblasti, kde tady ty lidi jezdí na těch kolech a opravdu tam jsou ty hospůdky, kde se naobědváte něco. Moravská, Třebová, jeli jsme podle té hlavní trati. My jsme po 30 km na kolech, po jedině několika vesnic, jsme skončili v hospodě, vlastně měli jídlo, kde teda prostě paní švitala z mrazáku kobásu, šla domů pro hrnec a uvazila, aby jsme ji prosili, tak nám prostě uvazila v hospodě jako kobásu hrnce, jo, vlastně hrnce, no. Ale mám tady ještě tady řeknu jeden krásný příklad, a je to z té oblasti z Rakouska, z té oblasti toho Vukavandu, tam je nějaký si pan Coter. Tenhle ten pán si založil nějakou kavánu, zkrachoval. Založil dráze druhou kavánu, znova zkrachoval. A potom jako dostal nápad, že prostě založí továrnu na čokoládu, kterou bude vyrábět prostě fabric čokoládu. Je to prostě úplně v nějaký vesnice a teďka tam má prostě tu výrobnu té čokolády. Celá ta výrobna má exkluzní jako sklen oddělení, takže tam prostě chodí exkluze, vidějí, jak se celá ta čokoláda dělá. Můžou si v kterýkoliv fázi, tam je vlastně ochutnání, můžou si ochutnat ty výrobky. Za tu exkluzi se platí docela prostě vysoká částka. Jednak samotná ta čokoláda, prostě Fairtrade a bio a všechno, tak se prodává potom na Rakousku i po různých dalších zemích a je docela drahá a funguje mu to. Ale já osobně mám dojem, že jenom z těch exkluzí vlastně do té jeho továrny prostě má daleko větší zisk a tam prostě musíte, abyste na tu exkluzi, tak musíte zamluvat si 3 neděle předem. Ne takhle atraktivní, ale další jsme tam naštívili prostě výrobu octa. Jo, takový jablečný ocet, tenhle nebo prostě ještě nějaký horší, tak dostanete všude, ale prostě oni
jsou dneska prostě odstý, který se dělají 10 let, 15 let, stojí nesmírný peníze a opravdu mají uplatnění na trhu. Co funguje? V celých Alpách máte horské chaty. Ty horské chaty jsou toho Alpenfreinu, toho alpského svazu, který někomu pronajmou. Přijde na ten člověk, vlastně to, za to ubytování odvádí tomu svazu. On tam žije z toho, že tam prostě prodává jídlo, ale tam má ještě vlastně omezený možnosti, protože prostě ještě jdeme z toho, kdo má ten svaz, tak musí prodat za 7 euro. Ale prostě 7 euro, za 12 euro tam dostanete jídlo na chatě, kam se to nosí, tak tu umíte, jo. Naše dcera tam někak ve 2.8 dělala někak 4 týdny, jo, ale prostě není to jako ta hospoda na Mítince, prostě koupil jsem si hospodu a hodně se hodně lidí, jo, to je tak typický. Takže to jsou, tak, já nevím nic mluvit, jestli já nevím, kolik si to mluvím. Takže spíš dotaz je diskuze. Zde mám udělat toho znaku v té hospodě, mám podobný příklad. Svazovovatelé obce a kostel, oni taky mají hospody, své chory, ale ty tam rozvedne, jenom vlastně pěkné místo. Děti taky provozovali tam hospodu, ale museli zavřít, opěra jenom na akce. Všichni si stěžují, cyklisty, tam je cyklistická cesta, že jak se to chovají správně, ale když to tam pracovalo, tak během víkenda, když je největší návštěvnost, přicházeli lidi, ty cyklisty jeli na záchod, na Lisbonskou holku, kde pěší šli pro známku, udělat známku, s sebou donášali chlebičky, nápoje, cokoliv, a výdělek občas nedosahoval ani ne 500, když oni tam vaří, a vaří fakt pěkně. Ale musí zaplatit ti, kdo tam pracují, všechno to kolem. No tak usoudili, že budou chovat se přesně tak, zamčuru, a jenom na akci otvírají to. Právě z toho důvodu, protože místní pořád na naší svoje nikdo tam nikdy kupovat, jenom jedna věc si tam dají doma něco koupí. Já nevím, já to mám prostě, mně se zdá, že tohleto už se silně mění, jako to, že tohleto bylo prostě na začátku 90. let a dneska prostě ještě lidem nabídnete prostě rozumí, občistují, to pivo si koupí každý jako to pivo si na tom kole nepovezete, jo. Pivo na kole zakázané, ne? No, to já nejsem dopravý, ano. Dokonce jsou těká velké snahy povolit 0,5 pro milé jako pro cyklisty tady právě, jako ty vinařské stezky, to je stejný problém, jo. Ale myslím si prostě, že nevím, no, jako já to teda vidím opravdu kolem toho, že už to tak není, no. Takže v 90. je tam bylo líp, protože oni měli jediný okolí zabíjačku, odchutnávky různé, ale teď každý dělal zabíjačku, vasiči dělali zabíjačku, někdo sousedství dělal zabíjačku, takže už každý jí má navštěvnit, ale všichni to dělají. Jo, jako... Abych možná řekla, že to asi i otázka propagace, že jak ta firma a společnost vystupuje ve veřejnosti, jestli má opravdu nějakou reklamu někde viditelnou, to v dnešní době dělá hrozně moc. Asi nikdo z nás nemůže očekávat, že když si postavíme tu hospodu na Mítince, že ji někdo prostě náhodně objeví. To v dnešní době opravdu nefunguje. Určitý investice se do toho podnikání musí dát, aby prostě ty zákazníky a zákazníci se nalákali. Já jezdíme do Krkonoš. Jsou tam na Harachovém ručičky a je tam studeno. Na ručičkách je prostě bouda, kde nemají vodu, kde nemají elektřinu. Ale prostě přivezou tam vodu na světlým skutru a celý den tam mají zákazníky. Na studenově mají zázemí, boudu vlastně. A tam prostě nejsou schopný to dávat. Na těch ručičkách prostě to funguje. Každý si tam dá toho panáka, nebo prostě tu medovinu, nebo prostě tu teplou
čáry a opravdu tam prostě ty výřazy sedí. Samozřejmě podzim jarovo je špatný, ale v létě tam prostě ty lidi si dají něco na pití a v zimě si prostě to teplý pití tam ze sjezdové tak jezdí a podobně. Jo, a je to opravdu bouda, která nemá elektřinu nic a půjdu tam takhle 10 let. A čím myslíš, že to je? Že jedno místo je tak úspěšné a druhý není? Já nevím, jestli je to proto, že jsou na ty lidi příjemný, nebo já fakt nevím, je to, jo? Když jste taky zmínil rozličnost způsobů života na venkově, jako středočeský venkov, které není to tež to, Vysočí na venkov a středočeský venkov. A mě by zajímalo, jako teďka, čím to je, že středočeský venkov tedy efektí takovou ne... Zkrátka, ten udržitelný rozvoj se tam nějak... Je tam pomalejší, se to tam děví, nejsou tam teda ty agroturistické, tak tam není takový tábor, jako třeba na ty Vysočině, kde už se třeba vyrábí ty lokální, což se třeba český středočeský venkov, která mým směrem moc není. Možná od Prahy jižně, ale od Prahy na východ, která to nemám ani z nějakého jako výzkumu, nebo prostě svíš takový jenom, co se říká, jo, a je to určitě k tím lidem té Prahy, prostě, protože prostě ty lidi odtamtať jezdí hodně prostě v té Prahy pracovat, jo, a to si má, to si myslím, že má, že prostě na to má neblahý vliv, že jako vlastně to je sobě sedí do té Prahy a že vlastně to vysává jako by ten projekt těch chodcí. Je to opravdu, jako máte naprosto opravdu prostě to tři... Já si myslím, že to je nějaký fakt, asi je trošku fabulovat, ale je koláč. Teďka koláč myslím jako by graf a tam je procentuálně kolik zemědělské orné půdy obhospodařují velké akciové společnosti a kolik soukromí zemědělci. A zkrátka 80% soukromých zemědělců obhospodařuje, řekněme, 20%, 15% orné půdy. A přesně ten koláč prostě je jakoby protipol. A 10% tady těch akciových společností a se podniků nad 5000 hektarů, nad 2000 hektarů, tak ty zase zabírají vlastně ty hospodařovní 80% té orné půdy. A myslím si, že to je ten problém, což si myslím, že je dost těžší. A navíc ty podniky ani neobhospodařují svůj vlastní půdu, je to nějaká půda, to znamená, že ani jim nevadí, že tam mají třeba třikrát za sebou poslední postupu pšenice. To je to, že není to naše, není to jejich úřadná majitost. Já trošku jako, teďka v té poslední větě, co jste řekla, tak tam možná trošku vidím jako určitý náznak řešení. Ta půda je větší, ta právě není těch podniků. Jo. A že dost často prostě vlastně ty lidi, pro ty lidi je jednodušší prostě tu půdu, která prajde tomu Agrofertu nebo já, která prostě nevím, kudu pronajmout, než jako se s tím trápit. A pokud se prostě sejdejí tím, který prostě přestanou tu půdu pronajímat a začne tam dělat něco, tak tam je, ale je to prostě jedna z možností, jo, vlastně využít opravdu tu vlastní půdu. Jenom na tom nekoliv prostě to se pronajímá za to, že teda já úplně ty ceny nevím, ale pochopil jsem, že v podstatě z toho nemůžete žít. Rent je, že prostě je to takový hodný příspěvek do domácnosti, jestliže prostě ten velkou podniku tu půdu pronajímáte. No, to má to, že se zpracování úplně nevím. Vůbec nevím. Jo, no, tak možná tím vůbec jako, no. Už hodí 4000, to je ono, to je tak. 4000 za hektar. 4000 za pohledu běžím, tak. No dobře, ale teďka, no, já teda nevím, no, jako, zase prostě, tady ty drobní vlastníci, prostě ten hektar, dva hektary, tak 6000 za rok to nějak není zase úplně. Já to mají dát, tak to není, jo. Protože na hektary jenom nedostaň na 20, to musíme mít 5, jo. Na všechno to bylo tak.
to si nejsem myslím. Já myslím si, že jako zaměstnání je musí být. To dáte poprát. Ale jako je to určitě zaměstnání, tak to je problém. Jako... se odbíjí rozvoj venku. A hetero, která má zaměstnání, kde městě dělá svou práci. Nikdo nám nezaměstná. Takže ty první zaměstní musí být. Potom jako on nebude vědět. Asi jako kvůli to sám. Já patří novou. Já mám jak na sám nějaký hektary, tak dělám velký firmy. Ale to nevím, ten soukromý já mám co 20 hektarů dám v práci. Jako prostě pravdou máte na prostě, že prostě ten středočeský kraj, celkově ty obce, jako když tady člověk jde po těch jižních Čechách, tak dneska ty obce vypadají, minimálně na venek, jako opravdu pěkně. Nebo, no, že můžeme si cestat, že bylo vypadat ještě krásný s tím zdravím. Ale je určitě, ale jsou tam na sebe všechny, jako Liberecko, tam je katastrofa, tak ty obce se těšili. No, to je přesně. Tady si jižní Čechá pěce, no ty obce tady to mě vypadá. No, tam je. Vlastně tam je se vím, ale že tam s tím. Ale prostě středočeský kraj mimo právě ty lidi teďka odpadky v příkotech a podobně jako ty obce, ale zvláštně možná, že mě to někdo vytáhne a pak vysvětlíte, proč jako opravdu v tom Polabí, jako všetaty a podobně, tam ty obce, kde je prostě ta nejlepší půda, kde prostě se zabývají prostě vysvětlení krutí zelenáctví a podobně, to by mělo být výhodnější. Tak už nám mnoho těch obcí vypadá, to je jak po válce. Já se zeptám, byl tam zapotáče statek nebo jednotný družstvo? No, tak to je to... Tam to bylo družstvo, tak to jsou lidi, kteří mají vztah k půdě. A lidé statek, tak to je prostě továrna. Jo? To bude vás státní. Jo, to je prostě... No, to je to, ale tady se dá předpokládat, že vlastně větší v těch střední Čechách, že to bude družstva. No, ale statky byly v sudetech, kdy byly státky a státky. No, to jsou dobře ne. Já vím, že to jsou dobře ne. Já vím, že to jsou dobře ne. Přesně. My jsme ze sudet a my dnes prostě víme, že to bude dneška zakořené. A než to budou mít jako svým vlastním, tak ještě potom bude generace. A to je jiný hygiena, že to bylo na Ukrajinsku. Si to dostali. Pak se ještě nejmí jedno vyměnili většinou, jako tam málo bylo vlastně ta přesunutí válce, jako... Ale myslím, jsme si to špitli, že už ty vlastně se si napravšeli, pozor. Už jenom asi moc neznáte. Ne, ale zase máte opravdu, jako dá se dělat, že jo. V těch Krušných horách jsou prostě několik ostrůvků pozitivní deviace, jo, Lesná. Lesná, tam je prostě, nevím, jak se jmenuje, hotel Lesná, Nadšenec, který tam prostě udělal hotel, kde mu ty lidi jezdí, jako ty lidi na ten hotel, až to by to prakticky jako, že všechno to vedle dělal, to se dneska dělal, prostě ten hotel, tři další baráky, on tam ze svýho tam prostě udělal vlastně muzeum, Krušný hrad a podobně, jo. Jsou, jako musí ty lidi na to být jako nadšený, no. Jako, není to na to prostě. Já bych tam ještě to položila jeden pohled. To mě napadlo, když jste prezentoval. V podstatě ten náhled na tu práci v té naší společnosti se po listopadu aktivní zvědělo. Tam se začalo život o tom, že to musí být, že naši děti musí být ekonomické, nejlépe právní, nejlépe ve finančnictví, manažeři, aby to byli. A najednou se nám úplně vytratil ten vztah k té normální práci. Já si myslím, že jsem to taky nevysoukysí. A ten vztah k té práci na tom poli nebo v tom lese, nebo je to ten druháč, nebo je to ten konzvíc. A tohle je tady ta deficitnost. A to jsou taky souvisí s tím, to znamená. Proto ty malé odcházejí taky. Protože vlastně rodiče těch spolu vzdělávání, není to špatné, když jsme měli vzdělávání generace. Ale ta úcta k tomu, že k tomu řemeslu je prostě teďka místo. Naprostý souhlas, ale jako absolutně netuším, co s tím.
vzdělávání, ale... ...dětí a nejenom jako vzdělávání, jako lidé, ale tomu uvědomuji si, že když je někdo manuálně zdatný a zručný, tak to přece nebudu spát někde. A je to o tom, že ty rodiče, nebo my dospělí, si máme uvědomit, že řemeslo má zlatý dno, tak to budeme. A když nebudou řemeslnice, tak co budeme? Stávní firmy na opravu žárovky? A kdo rodičů řekne, je na tom zajímavé? Budeš se mít líp, než do školy. Ty to řekne? Ale ono je to i ta odměna za tu práci, že? A vůbec by mi nevadilo, že to je jednička.
právě se zeptat, jestli to není jako zrovna jedna příležitost, jo? Protože vím, že někde už fungují jako dobrý rodinný firmy, truhlářství a tak dále, tak jestli to není příležitost pro to, aby takováhle firma třeba začala učit ty děti nebo něco takový, no, prostě určitě, klasický způsob. Je to o tom vzdělávání. Vím, že to vzdělávání, myslím se, s tím, co slyším, že to lidi, kteří se tomu věnují a rozumí tomu, největší problém s rodičema. Ne s rodiče, ale s rodičema. To je to vzdělávání těch rodičů. Protože jsem dělala teda mistrovou učňu, co prážu, a musím říct, že tam teda rapidně rok od roku to bylo horší a horší, že se tam dostávali, protože zkoušeli se čtyřkama, jestli se dostanou na střední školu, nedostali se, tak šli na ten učňák. A tam, že nějak to dobíjou, a škole šlo o peníze, takže je tam udržte, jak můžete, a prostě prostě je problém. Dokud ty učňák učiliště je synonym pro ústav produkce, jakoby, a tak se tam s těma dětskama i zachází, tak samozřejmě nebudou mít tendenci ty rodiče, ty chytřejší děti, by chtěli pracovat rukama a tam dále. A ještě ten paradox řeknu, když jsem se učila já, tak jako na ten učňák se s rukama nebylo šanci dostat. Takže prostě ten rozdíl. Takže je to taky o školském systému. No to jako, víte, kolik prostě dneska má procent těch lidí tu vysokou školu, jako a chytřejší místo, než bývali. No. Já jenom možná naznačím nějakou cestu, protože my jsme u nás v regionu vzali takový projekt právě propojení firem a škol, kdy vlastně se tady mluvilo o technických oborech a my jsme je chtěli podpořit tím, jako maska, že firmy schrání většinou jakoby dobré zaměstnance, kvalitní už nějak s nějakou praxí a potom ti studenti nemají možnost se hnedka uplatnit. A dřív se to vlastně i tak dělalo, že se vychovávaly ty firmy přímo už ty své studenty, takže my jsme teďka vlastně se snažili propojit ty firmy i školy, aby vlastně u nich si udělali tu praxi, aby si je i zpátky zase vychovávali a zároveň ty firmy, proč by to pro ně i mělo být motivující, že oni většinou řeší s těmi zaměstnanci, které tam mají už třeba těsně před důchodem, už nejsou tak flexibilní, nejsou takový jako ty mladší. Takže vlastně tam je to i o předávání těch zkušeností a tak, takže jako by takový projekt nám propojení celkově ta spolupráce. A myslím si, že to by mohla být třeba jedna z cest, jak to zase trošku změnit v tomhle ohledu. Tak poslední slovo, Jirko. Tak je. Jestli něco máš ještě jiné? Já už mám nic, jako já nápad děkuji za podněty a myslím si, že prostě musíme ty podněty nějakým způsobem společně, že tohle to Určitě prostě jsou nějaké cesty tady. Samozřejmě může fungovat tak, že tady vždycky, když studujeme vysokou školu, tak jsem teda budeme muset přizvat, a já teda prosím, nemám jít naopak proti jaksi utečencům migrantům, ale ty teprve, aby nám tady dali tyhle ty práce, možná, že je jednodušší. Ne, já to fakt nechci k tomu dokázat, jenom, jo, že opravdu pokud, že je fakt dobrý, když prostě ty vlastní lidi nějakým způsobem dostaneme. Jo? Tím vůbec nemám nic proti migrantům a určitě se tady uplatní. Zase neotevíráme téma migrantů, nemáme čas. Kdybychom místo toho měli je na kasi taxikáře třeba, to bylo bez hlavy. Tak prosím, kratička pouze, já se nám nahrdu přednášku, vemte si, když tak chceče, co chcete, vidět, jsme na základ, začínáme zkrátit o normálně.